No. Nevím, na co dlouho zaměřuje. Sýr, nevím, na co dlouho tak zaměřuješ, prosím tě. Marmeláda, já fakt nevím, dělám cvak, cvak a mám marmeláda. No. Sýr. Ty fakt děsnej. Ty jsi fakt těsnej. Nevím, těsnej, děsnej. Děvčata, na co máte ty brýle? Aby nám nebylo vidět do ksichtu. Aby nám nebylo tak vidět do obličeje a mamka, aby se rozčilovala. No, to jo. Když se všude fečí s brýlema, že? Mhm. Že, babulko? No? Pojď za mnou, pojď. Máš jablíčko?